Jste připraveni na proměnu vašeho bydlení? Výborně! Než se do rekonstrukce pustíte, potřebujeme od vás ještě pár fotek, abychom viděli, jak to u vás na začátku vypadalo a kde rekonstrukce probíhala. Potřebujeme jen 3 věci. Fotku čísla popisného, záběr na celý dům a fotky míst, které chcete rekonstruovat. Vyfoťte nám proto číslo popisné domu, ve kterém rekonstrukce bude probíhat. Potom kousek poodstupte a vyfoťte samotný dům. Stačí nám 1 fotografie. Pokud jde o rodinný dům, určitě se vám na fotku vejde celý, nebo alespoň jeho podstatná část. Pokud jde o panelák a celý se na fotku vejde špatně, stačí, abyste udělali pár kroků vzad a vyfotili třeba váš vchod a 1-2 patra nad ním. A nakonec budeme potřebovat fotky míst, která se chystáte rekonstruovat, tedy v současném stavu. Za každou místnost nám stačí 1 fotka. Budete rekonstruovat třeba kuchyňskou linku a okna, ale na 1 fotku se vám oboje nevejde? Nevadí, udělejte 1 záběr linky a 1 záběr oken. Chystáte se na rekonstrukci střechy? Vyfoťte i tu. Pokud budete měnit věci, které jsou schované za zdí, jako je třeba elektrika nebo voda, nezapomeňte vyfotit i průběh, tedy rozkopanou zeď. Tuto fotku nám dodáte společně s fotkami po rekonstrukci. Protože z fotky bílé stěny před rekonstrukcí a za rok zaslané fotky opět bílé stěny, i když po rekonstrukci, nepoznáme, že za zdí schováváte nové rozvody. Mimochodem, kromě nových rozvodů, kuchyňské linky a oken si z úvěru od Buřinky můžete pořídit třeba nový gauč nebo televizi. Více najdete na stránkách www.buřinka.cz/co všechno lze financovat. Tak a je to. Teď už stačí fotky jen nahrát a hurá na rekonstrukci. Ať vám jde dobře od ruky a nezapomeňte nám nejpozději do roka poslat fotky nového domova. Těšíme se na ně. Chcete se podívat, jaké informace od vás budeme chtít, až rekonstrukci dokončíte? Vše shrnujeme ve videu Foto po rekonstrukci. Mrkněte na něj.